Dobrý den. Akademické svobody, alespoň tak, jak byly definovány v roce 1988 v Boloni v dokumentu Magna Charta Universitatum, jsou založeny na principu samosprávy. A nejvyšším samosprávným orgánem univerzit a fakult jsou akademické senáty voleny z řad učitelů a studentů. A právě roli akademického senátu v fakultním životě se budeme věnovat v dnešním díle podcastu. Naším milým hostem je předseda Akademického senátu 2. lékařské fakulty a také přednosta kliniky infekčních nemocí a cestovní medicíny dr. Milan Trojánek. Ahoj Milane. Ahoj Pepo. A ty jsi přednostou infekční kliniky a jsi prvním přednostou naší infekční kliniky, protože ta klinika je úplně nová. A ještě jsem čekal, řekneš, a nejseš docent. Ale no, chtěl jsem takový ten trik, profesor, ne, docent, ne, tam doktor Trojánek. A s tím, ale to se pohne. Přesně jsem to čekal. Ne, máš pravdu. Nám se podařilo založit opravdu kliniku v Motole, což má teda několik důvodů a myslím si, že to je jako moc dobře, protože Motole je opravdu jedna z největších nemocnic. Několik důvodů je co? Principiálně jsou tady zajímaví pacienti. To znamená, my jako infektologové jsme fakt nadšení z toho, co tady vidíme vlastně u těch kolegů, k čemu se můžeme vyjádřit, na čem můžeme spolupracovat. Jsou tady pacienti těžce imunosuprimovaní, mají úplně jiné infekce, než prostě vidíš na jiných klinikách. No spíš bylo divné, že tak velká nemocnice nemá infekční kliniku, takže to se ponastavilo, ale jaký to je vlastně zakládat kliniku? Já ti můžu vyprávět různé story o tom, jaký to je převzít už nějaký ústav, který má desetiletí za sebou, což je v něčem dobré, v něčem ale i špatné. Jaké to je zakládat úplně novou kliniku? Je to specifický a já teda neustále říkám, že my jsme taková jiná klinika. No, už to stal takový label mark té naší kliniky. Tak my jsme suverénně nejmladší, nejmenší, máme nejmladší vedení tam, zároveň teda i lidi, kteří tam pracují, tak jsou více či méně jako z velké části naši absolventi, který prostě člověk znal už z fakulty. No a je to hrozně hezký tvořivý proces, kdy si můžeš jako nastavit to, jak ta klinika bude fungovat. Ono není... Já myslím, že to může vyprávět jako tvůrčí činnost. Je to hezký. No. Na druhou stranu, zas abych byl jako fair, tak ono už dříve tady fungovalo infekční oddělení. Byla tady paní primářka Hopstová, což byla opravdu jedna z nejlepších infektoložek, které vlastně více či méně jsme měli vůbec v Praze a v pražském regionu. No a pak následně to oddělení se připojilo pod interní kliniku, ale přece jen stále tam fungovala lůžková stanice. To, co je dneska velikánský problém, ty když chceš založit novou kliniku, nový klinický ústav, největší problém je sehnat zdravotní personál, sestry. Ano. To je průšvih, to se nedá. A upřímně, kdyby tady... lékaře asi ne, taky se jako... Je to trošku jinak, ale opravdu, kdyby tady nebyla to infekční oddělení a nebyl tam ten sesterský kolektiv, tak si myslím, že bylo velmi těžký založit novou kliniku. Co se týká lékařů, tam je to jinačí. Ono je těžké najít dobrého lékaře. To si myslím, že je mnohem jako náročnější proces říct si, že chceš dobré lékaře, kvalitní lidi, kteří prostě s tebou pojedou na té vlně, budou se snažit učit nový věci, budou se snažit se rozvíjet a to je asi náročnější. Na druhou stranu v tuhle chvíli, a já jsem jako nadšený, tak my máme 18 lékařů, což si myslím, že je už více než jiná konkurenční klinika, která je tady na Praze 6 a funguje už relativně dlouho. Takže tím, že jsme jinačí, opravdu jsme jinačí, tak překvapivě není až tak těžký získat zájemce o obor. Třeba já už teď mám 3 e-maily, který jsem dostal od našich mediků šestáků, že chtějí začít pracovat na infekci v Motole, což mě moc těší. Dlouhou dobu byla základna naší výuky infekčního lékařství na Bulovce, že jo? A vy dneska už taky jste součástí výuky infekčního lékařství v 5. ročníku. Jak to dáváte dohromady, jak to funguje? Tak ono totiž, my se lišíme. Já si myslím, že když se podíváme na to, jak funguje Bulovka, tak Bulovka je opravdu velikánská, unikátní klinika, která má neskutečné množství pacientů. A velmi dobře se tam učí třeba komunitní infekce. To znamená to, jak vypadají spalničky, jak vypadá pacient, který má třeba nějakou streptokokovou infekci a podobně. Zatímco v tom Motole my se přece jen víc specializujeme na určitá témata v tom infekčním lékařství, typicky infekce u imunosuprimovaných pacientů. Máme asi nejlepšího antibiotikáře v naší zemi, pana doktora Štefana, který je vlastně autor té celostátní učebnice o antibioticích. Je to náš hlavní konziliář, takže on zase, když učí, tak se snaží předávat přesně ty informace, řekněme o tom, jak správně nastavit antibiotickou terapii u těch nemocničních infekcí, komplikovanějších infekcí, no a dominantně se věnujeme cestovní medicíně. Takže přece jen si myslím, že my si nekonkurujeme, my se vlastně docela dobře doplňujeme, takže i ty témata, jak máme rozděleny, tak my máme
témata, která přece víc souvisí s tím motolem, s tím, co tady vidíme i u těch našich pacientů, a Bulovka vlastně pokrývá ten základ, řekněme, toho infekčního lékařství. My jsme spolu seděli u sklenky vína a že jsme už nejednou společně vypili, tak jsme popisoval koncept, který se mi strašně líbí, jakože moderní koncepce infekčního lékařství. Možná zkus to vysvětlit našim posluchačům, jak se dá dělat moderně vlastně infekční. Jo. Ono přeci jen ten starý koncept, abychom věděli, co to vlastně je, nebo jak byla vnímána infekce dříve, tak to je, že máš velkou budovu, kterou máš nejlíp někde za plotem nemocnice a tam zavřeš úplně každého, kdo má záškrt nebo kdo má spalničky, potřebuješ jako hodně izolačních lůžek a zásadně je ta izolace. Prostě potřebuješ tam toho pacienta zavřít a odizolovat. Jasně. A takhle vlastně byla nastavená infekce v minulosti. No ale ten moderní koncept je dost odlišný, protože když se podíváš tady prostě po nemocnici, tak zjistíš, že na chirurgii, na interně, na kardiologii, kardiochirurgii, neurochirurgii ti prostě leží vždycky pacient, který bude mít nějaký infekční proces. Tak jako infekční chorob je třetina, že zhruba, takže těžko můžou všichni ležet v jednom domečku. Přesně tak. A ten vtip spočívá v tom, že ono se ukazuje, že když se když se v té péči o toho pacienta, když se o to podílí nebo když to nějak koordinuje nebo pomáhá s tím právě ten infektolog a dokáže udělat třeba prostředníka mezi těmi obory, jako je mikrobiologie, imunologie a tak dále, a tím klinikem, internistou, kardiologem dokáže nějak jako dát dohromady správný postup péče o toho pacienta, ať už diagnostický nebo terapeutický, tak to zlepšuje přežití těch pacientů a jejich prognózu. A tohle je vlastně to, jak vypadá infekce v zahraničí. Když bys byl na Harvardu, tak tam nikde nemají prostě. Je fakt, že vlastně takovou klasickou infekční kliniku, jak jsme zvyklí u nás, jsem vlastně myslím, že skoro nikdy ještě neviděl. Přesně tak. Přesně tak. Takže to je o tom, že děláš konziliáře, že prostě máš fakt ale hodně chytrý a hodně šikovný doktory, který obchází prostě ty nemocniční. A už se ti daří to jako zavádí, že ty konzilia už fungují. My máme teda ohromné štěstí a jsem fakt neskutečně rád, že se nám podařilo přetáhnout z Homolky pana doktora Štefana, což je naprosto excelentní doktor a on více či méně tímhle s tím žije. Takže on tady buduje vlastně tu kapacitu těch konzilí a podařilo se, a tady teda musím pochválit, skvělá spolupráce s neurochirurgií. Takže my jsme vlastně se seznámili na vánoční večírku a začali jsme k ním chodit jako na první kliniku a chodíme pravidelně na vizity, zároveň prostě ti lékaři se seznámili s našima konziliářema, no a více či méně ta spolupráce je skvělá. A teď jsme to rozšířili teda dál o ortopedii, kardiologii, lomeno kardiochirurgii, onkologii. A strašně hezký je, že když jsme začali chodit na onkologii, tak mi říkal pan profesor Bichler, že od té doby, co jsme tam začali chodit jako konziliáři, tak jim tam klesnul počet infekcí, protože prostě, když máš pacienty, že, který má cerpit, pacienta, který má cerpitidu, vysoký CRP, tak to první, co ti napadne, tak ho radši dají s tím antibiotikum. To zamyslet, to je za bakterii. Prostě přesně, to je takový ten pacient, co má zvýšený CRP a z různých důvodů. No a první, co ti napadne, že mu dáš antibiotika, že, aby pro jistotu. No a když se pod to někdo podepíše a řekne, ne, tohle fakt není infekce, to třeba souvisí s tím základním procesem, tak nakonec třeba dokážeš jako snížit to zatížení těmi antibiotiky na těch klinikách nebo těch pacientů. Když jsi infekční nemoci, tak si představuji, že zaléčíš, tak to od něho nemůže nikdo chytit. Je to tak můžeš snížit jako infekčnost. Některých infekcí tak platí. Jste jako nejenom infekční nemoci, ale ještě cestovní medicína. Jo? To je, musím říct, třeba pro mě trošku jako neuchopit, co to jako je cestovní medicína, co všechno patří do cestovní medicíny, protože já jsem se cestovní medicínu nikdy neučil. A to je možná trošku náš dluh, který máme. Pravdou je, že cestovní medicína je poměrně hodně široký obor. Ono se to trošičku prolíná s tématem tropické medicíny. To znamená, dřív prostě, když byly ty koloniální velmoce a když teda odjeli ty úředníci prostě do té Afriky a umírali jim tam na malárii, tak oni založili tropickou medicínu, aby se dokázali postarat o ty svoje koloniální. Jo, ale to nemusí být jenom tropy, že? Když třeba pojedu na Slovensko, to taky mě vybaví jsem čekal, že jsou takovýhodle, že zmíníš. Ale teoreticky to může být třeba i někam blíž, než jenom do tropu. Ale to, co je důležité, tak ta cestovní medicína by se měla komplexně věnovat všem těm rizikům, která souvisí s tím cestováním. Takže ono to mohou být i neinfekční rizika, která se nakonec ukazují, že jsou mnohem zásadnější, významnější než třeba ty infekční. Infarkt myokardu, když máš zpožděný let mnoho hodin a trefíš tě z toho šlak, tak to je cestovní medicíny. Mimochodem, to je nejčastější příčina teda úmrtí cestovatelů, když jsme u toho. Jo. Já často resuscituju v letadlech, to je moje hobby. Ale si nedělám srandu, to je jako, že mám velikánský štěstí. Já myslím, že tohle můžeš zmínit, protože to sám vyprávěl u vína a tohle to nebyla vůbec jako nezajímavá příhoda. Jo, jasně, ale tu nahrávat nebudeme. Jo, nicméně teda jde o ty všechny rizika související s cestováním. A důležitá věc, plus když máš nějaký zdravotní potíže po návratu z tropu. Jo, takže to je jako prevence, ale potom jako tak ty vzácnější nemoci, když se přivezou sem, tak pak leží u vás? Nebo... A to je právě to, co se nám povedlo. Oni už jsou v Motole. Takže
takže když jsme se bavili s kolegy z jiných oborů, tak říkali, tak doufám, že to nechytnem, ale principiálně už se nám podařilo díky nějaké aktivitě, kterou jsme udělali a domluvili jsme se Doktor Trojánek se zapsal do historie tím, že přitáhl do Motola první malárii. Je to tak, přesně. Malárii, dengue a ziku a podobně. A to jsme jako rádi, protože tohle jsou zajímavé diagnózy. A jsme taky rádi, že váš barák je tak daleko od našeho. Ne, ale to je strašně zajímavý. Ale jako běžný infektolog se nestará o běžně o tropické nemoci, nebo je to hodně specifická problematika? Měl by to umět, ale na druhou stranu realita je asi taková, že když prostě bys pracoval někde v nějaké okresní nemocnici, tak proto vlastně nemáš ani úplně to zázemí. Takže je lepší asi poslat toho pacienta do nějakého centra. Abys mohl dobře dělat cestovní medicínu, musíš hodně cestovat. Je to tak. Myslím si, že pravda to je. Na druhou stranu, tak ty víš, že já když někam cestuju, tak možná do Znojma nebo někde po Čechách, ale cestujeme pracovně. Nebo některý třeba i z našich doktorů. Tak to my cestujeme docela hodně. Prozradí jsem jako patologové. No je jako u nás naše smečka domácí, tak vždycky Milan nám vždycky napíšel do nás všechno očkování, co našel v lednici, aby nás uchránili. Jsme byli v Indii, tak to u tebe vzbudilo tehdy velké obavy. Načež jsi začal sám jezdit do Indie, že? Vyprávěj svůj indický. A taky jsem se toho hodně bál. Ale přežili jste ve zdraví. Naštěstí. Nevím, že Indie jako jasně, člověk má určitou obavu, ale já myslím, že možná díky tomu, že se nás tak výborně naočkoval, my jsme tam žádný zdravotní problémy neměli a už jsme tam byli několikrát. Zdravotní problémy jsem měl až po návratu v jednom jídelním provozu v Čechách, jako v Indii se nic nestalo. Ale já vím, že ty vlastně vozíš do Indie i studenty. Pojďme říct, o co vlastně jde. Taková vývozní agentura. Ono se podařilo a tady teda rovnou říkám, že to je díky jako Motolu, díky nemocnici. A je to fakt hezký, ta spolupráce, fakulta nemocnice v tomhle funguje. Principiálně nemocnice byla oslovena, zda by neměla zájem o spolupráci na určitých tématech s univerzitou v Rajasthánu, v Jaipuru. A my jsme měli možnost se tam jet podívat, prostě provést nějakou prohlídku té nemocnice a domluvit se na případné spolupráci. To se odehrálo na jaře. No a samozřejmě to první, co tě napadne, když tam jedeš, tak když už, tak jestli bychom tam nemohli jet se studentama na stáž. My jsme totiž dřív poměrně hodně cestovali nebo měli spolupráci s ITIBem, s Keňou. Tady musím říct, že... A tam si jako ustala. Tam musíme asi říct, že ten zájem o ITIBu je poměrně hodně velký a je hodně velký i z jiných fakult. Takže my jsme potřebovali si najít prostě nějaké vlastní místo, kam bychom mohli potenciálně jezdit relativně neomezeně s mediky. A to se povedlo. A překvapivě teda ta univerzita byla velmi vstřícná, velmi ochotná. No a my jsme se teď vrátili se skupinou mediků, byl tam vlastně 2 naši asistenti plus 8 studentů. A to zázemí, které ta univerzita poskytla, tak bylo skvělý. A musím teda říct, že jsem byl hodně příjemně překvapen i kvalitou té poskytované. Já jsem slyšel samé superlativy. A to jenom to zařazení, to jako stáž nebo součástí výuky infekčního lékařství, nebo co to vlastně je za... V tuhle chvíli samozřejmě to stáž. Není to o tom, že bychom to měli v rámci už vůbec nepovinné výuky, ani v tuto chvíli to nemáme třeba jako volitelný předmět zařazeno v nějakém našem kurikulu. Ale principiálně ta stáž probíhala opravdu poctivě. Já jsem si původně myslel, že stáž jako někde v tropech bude spíš o dovolené a podobně, tak tady opravdu ta univerzita dokonce nám připravila jasně definovaný program, kdy prostě dopoledne se chodilo na lůžková oddělení těch jednotlivých klinik a odpoledne dokonce tam byla interakce s těma vyučujícíma, že připravovali semináře pro ty naše mediky. Jo. A pak jsme to odpoledne... A ty vaši vyučující tam učí naše studenty, že tam oni se neučí místníma učitelama. Právě, že se to podařilo zkombinovat, že opravdu tam ty semináře vedly i ty jejich učitelé. No. A zároveň pak ve večerních hodinách probíhala diskuze u sklenky vína s našima asistentama a ty věci se jako probíraly komplexně. Takže vlastně ten medic získal pohled jak toho vyučujícího z té Indie, tak prostě pak nás, když jsme trošku jako korigovali některé věci, které se tam dozvěděli. No jasně. Ale tak to je úžasný. A jako to plánuješ dlouhodobě tak v nějakých pravidelných intervalech, to je fajn. Tak my teď a jsou tam jako zejména s cílem studovat infekční choroby? Ne. Opravdu ti studenti, kteří tam jeli, tak měli různé preference, takže byly tam kolegyně, co jeli na gynekologii, pediatrii, neonatologii, pak neurologii, neurochirurgii. No a my teď v tuhle
tuhle chvíli to musíme hlavně vrátit těm Indům, takže my jsme s Anetou Níčovou od nás z kliniky teda už požádali o point na letní, teda bude to zimní školu pro indické studenty. Takže abychom udělali teda nějakou výměnu, takže teď v tuto chvíli připravujeme program pro ně, kdy oni by přijeli sem k nám, nejspíše v březnu na fakultu. No a ta univerzita má velký zájem teda o další spolupráci do budoucna. No, to je skvělý. Pro nás mám z toho velkou radost. A to jako další zase zajímavý rozměr si myslím i pro ty studenty a i pro ty učitele, že jo? Musím říct, že z toho, co jsem třeba zažil já, tak tohle to bylo asi logisticky nejlíp zajištěná stáž v Tropech. Jakou jsem Jaipuru třeba nebyl ještě nikdy. Je to hezký město? Děkuju. Ne, a tak se mi jako líbí, že tyhle možnosti vůbec jsou, protože takováhle zkušenost je, myslím, pro každého studenta naprosto nepřenositelná. Tam je... A navíc, když k sobě ještě může mít jakoby učitel vlastně. Jako, přesně. To je jako neuvěřitelné. Tam ještě máš někoho, kdo to ještě dovysvětlí, tak to jako to násobí, jako když je normálně člověk na stáži, tak plus se tam o tebe někdo stará, musíš tak samostatně si to oběhnout. Tak když máš sebou ještě průvodce, no tak to je úplně, to je velká diskotéka. Tohle si myslím, že je velká výhoda. Za prvé teda dokážeš korigovat rovnou některé informace, které si tam ten student dozví. A za druhý, když třeba byl jakýkoliv problém, tak přece jen, jako když tam seš sám jako student, seš tam jeden jedinej prostě v rámci nějaký tropické země, tak máš mnohem horší situaci, než když prostě za tebe pak cokoliv vyjedná prostě učitel s učitelem. To prostě funguje líp. A tady teda jednoznačný poděkování Motolu, protože nebýt toho, že prostě tohle bude krytý v nemocnicí, tak se to nepodařilo. Výborně. A to je všechno hrozně hezký, ale téma dnešního rozhovoru je trošku jiný, protože my v této sérii podcastu jakoby představujeme fakultu i z jiných stran, že my jsme při tomto první sérii jsme věnovali novému kurikulu a vlastně co kde učíme, proč to učíme, tak této sérii se snažíme představovat ty různé rozměry fakulty. Občas mě překvapí, že někteří studenti neví, že máme akademický senát. Už jsem to zažil víckrát. Přiznávám se, že když já jsem byl student, tak jsem taky nevěděl, že jsme měli akademický senát a my jsme ho určitě měli. Kdybys měl takového studenta, vysvětli mu, proč máme akademický senát. Co to je za instituci? Tak ono, když bychom byli v soukromé firmě, tak nebo nějakém státním podniku, tak budeme mít správní radu, která nějakým způsobem koriguje, hlídá vedení té fakulty. Strašně jednoduše, když si představíme vládu, nebo když se podíváme na politiku, tak kolegium děkana, děkan, to je prostě vláda a ministři, premiér a ministři, zároveň prezident. A když máš parlament, tak my jsme vlastně taková ta složka, která má za prvé nějaké jasně definované úkoly, které vychází ze zákona. Zároveň můžeme nějak ovlivňovat, řekněme, dlouhodobou strategii té fakulty, vyjadřovat se třeba k nějakým koncepčním záležitostem, ale samozřejmě měli bychom potenciálně hlídat i vlastně to kolegium děkana, dívat se na to, jak dochází k plnění rozpočtu a podobně. Takže což hlídáte, což je třeba říct, že to se děje a samozřejmě ty vztahy mezi kolegiem, děkanem a akademickým senátem jsou velmi, velmi důležitý. Ale třeba, co já vnímám, já jsem v senátu byl tak nějakých 15 let, no, se známe hlavně ze senátu, tak je třeba jako naprosto klíčová jako kompetence toho senátu je volba děkana. To mně připadá, že je strašně důležitá. Jako ty ostatní nepřijdu, tak to je strašně důležitý, ale to, že koho zvolí senát děkanem, tak tím určuje tu koncepci, kam to jakoby půjde. Jo, to mně přijde, že je úplně klíčový. Samozřejmě zvolili jsme správně, jo, v poslední volbě jsem se ještě účastnil, a to mi připadá, že to je zásadní. A možná tak ještě zmínit i druhou kompetenci, že je možnost toho děkana odvolat. Já to rád říkám, že to je volba a odvolání, potenciálně odvolání děkana. To máš pravdu. Na druhou stranu asi se to nedá úplně, anebo já nejsem úplně rád, když se zredukuje senát jenom na volící orgán děkana, ale principiálně je fakt, že senát má nějaké jasně definované kompetence, typu schválení rozpočtu, volba děkana a podobně. Ale třeba když v kolegiu něco jako vymyslíme, nebo chceme i nějakou věc udělat. A třeba musím říct, že i když třeba vím, že podle předpisů nejsem povinen vám to tam dávat ke schvalování, tak my chceme, abyste věděli, jako věci, které děláme, tak minimálně na vědomí vám to dáváme určitě. Přesně tak. A další věc je, že ten senát má i určitou neformální roli. To znamená i v rámci třeba komisí, tak s tebou asi intenzivně spolupracuje pedagogická komise, kde se setkávají v nějakých pravidelných sezeních pedagogové a studenti a možná diskutují třeba o potenciálních problémech na fakultě nebo o tom, co by se dalo dělat na fakultě jinak. No a je to pak o té komunikaci, která ale
musí fungovat. A teď mám pocit, že to funguje fakt moc hezky, že asi v porovnání s tím, jak třeba ta situace, jak jsem ji vnímal někdy v minulosti, tak teď si myslím, že opravdu ten kontakt vedení fakulty a senát, že je takový opravdu dělný a že ty věci se daří jako posouvat dále. Jenom za mě, tak já jsem v senátu zažil několik takových věcí, které se řešily, typu oblíbené téma absence a podobně a vidím a vnímám, že prostě ty věci se posunuly dál a určitě to něco, s čím jako senát jsme rádi. Pro studenty, kdyby nevěděli, tak v senátu pracují jako pracovní komise, je tam celá řada jako ekonomická komise, pedagogická komise a celá řada dalších jako pracovních těles jako v menším. A jako já třeba jako studijní proděkan skutečně jsem velmi intenzivně v kontaktu hlavně cestou předsedy pedagogické komise a řešíme spolu plno věcí. A já myslím, že je to velmi inspirativní, že často plno věcí, které třeba někam posuneme, vychází právě z pedagogické komise, kde jsou prostě lidi, kteří to jako baví a připadá jim to důležitý. A třeba teď čerstvý zážitek, který tady klidně jako můžu vlastně prodat, jakože jsme vlastně letošní anketa, studentské hodnocení výuky, bylo poprvé zpracováno trošku jiným způsobem a bylo to dřív a analýza z pedagogické komise pro mě byla strašně cenná. Těch věcí se podařilo identifikovat jako některé věci, které jsou skvělé, naopak některé věci, které jsou trošku problémové. A my jsme s panem děkanem teď dělali jakoby rozhovory s celou řadu garantů různých oborů a podařilo se identifikovat třeba jednoduché věci, které se dají posunout a jiné potřeba se o tom říct, aby to zaznělo a vlastně pak se poměrně jednoduše může plno věcí spravit. Já mám z toho hroznou radost a vlastně ta možnost udělat tady tu reflexi vzešla z toho, že ta anketa je obrovská, že to obrovský množství dat, tak jako, že by pomohli s tou analýzou, je hrozně cenný a mám z toho dobrý pocit, že se podařilo rozhovory prostě s několika desítkami, on to nebylo tak jednoduchý, garantů předmětů, některé drobnosti třeba posunout a možná to bude lepší, takže to je pedagogická komise. My jsme to taky rádi. A je tam ještě jedna věc, s čím se možná ten senát třeba liší od toho kolegy a děkana. Tím, že senát má prostě 24 členů, z toho jsou 12 pedagogové, tak mám pocit, že my jsme jakoby i blíž těm lidem na té fakultě, že prostě určitě tam jsou prostě zástupci z Plzeňský, zástupci prostě. Je to prostě volený orgán, já bych měl takový vrcholný orgán jako samosprávy, že? My jsme samospráva, což je skvělá věc, že když je to zachováno, už máme i zkušenosti z několika států, kde se to jako hodně mění a buďme rádi za to, že tu samosprávu máme. Takže senát je celkově volené těleso. Jo, kolegium děkana nikoli. Jo, děkan je volený a vlastně ten si k sobě vybere pro děkany, se kterým chce spolupracovat, ale vlastně ty nikdo ho nevolí, vlastně akademický senát pouze schválí. Dokonce se k tomu jenom vyjadřujeme, ani to přímo neschvalujeme. Jo, přesně tak. K tomu, ale vlastně ta zodpovědnost pak jde za děkanem a v extrémním případě, kdyby byl akademický senát velmi nespokojený s performancem kolegia děkana, tak může zasáhnout. To se zatím v historii naší fakulty nestalo, nestane, ale tak. Takže tam to jsou komise, vy se scházíte vlastně asi jednou měsíčně, jako tak, celé plénum. Tak. A vždycky se tam probírá jednak teda aktuální témata, která přináší vedení senátu, která přináší pan děkan, eventuálně členové kolegia děkana, no a pak co se odehrává v těch jednotlivých komisích. A právě to, co jsem chtěl říct, a to si myslím, že je vlastně unikátní, že ten senát je vlastně poskládaný jednak ze zástupců studentů z různých ročníků, z různých skupin, no a zároveň právě i lidí z fakulty, pedagogů, kteří jsou z těch různých částí a přece jen se liší třeba potřeby učitele na pedagogické nebo na plzeňské potřeby učitele na plzeňské nebo studentů na plzeňské s tím, co se prostě odehrává třeba v rámci Motola, jednotlivých klinik a ústavů, a nebo třeba Bulovky. Takže tohle je jako ten senát unikátní a je blízko vlastně těm lidem na té fakultě. Což je důležité, ale nejenom pro studenty, že kteří mají své studentské senátory, kterých je tam teda polovina, já s tím mám určitý problém, já jsem se to nikdy netajil, i když jsem byl v tom senátu, že to si nemyslím, že je úplně jako optimálně nastavený, ale jako z mnoha důvodů, protože jako ty studenti nižších ročníků si myslím, že nemusí nutně rozhodovat tak jako kompetentně o věcí, o kterých nemůže ještě nic vědět, ale vlastně zaplať mámu funguje to tam velmi pěkně a vlastně že volí se studenty, učitelé volí učitelé. A těch 12 a 12, s tím, že vlastně vždycky před těma volbama bývá nějaký předvolební boj, abych to tak řekl, nebo jako nějaká mezi té studentské komoře, mezi učiteli to nebývá tak divoké, ale na rozdíl od třeba parlamentu, tak v našem senátu není opozice a koalice.
To je taky další rozdíl od fungování vlastně toho parlamentu, který vlastně tam je boj nějakých politických mocí, tak tady tak moc není. Tady vlastně přichází 24 lidí, kteří dostanou jakoby hlasy od svých voličů, ale oni vlastně jdou s nějakým programem, který není jako proti něčemu nebo za něco, ale vlastně pak rozhodují společně o další věci. Máš pravdu. A další věc je, že když se podíváš na to, kdo je v Senátu, nebo kdo třeba i měl zájem stát se členem Senátu, nebo byl v Senátu v minulosti, tak jako naprostá většina těch lidí prostě má zájem o tu fakultu. Že opravdu to není o tom, že bychom tam měli nějaké destruktivní síly, které by chtěli prostě být v opozici. U nás nejsou, ale když se díval po senátech jako v jiných vysokých škol tak může být. Jako, jo, to zase... Je pravda, že já třeba osobně vnímám Senát jako platformu, kde se dá poměrně dobře diskutovat, kde opravdu my se snažíme nějakým způsobem přece jen dělat i tu funkci hlídací, snažíme se prostě hlídat třeba rozpočet a to, co provádí kolegium děkana, to si myslím, že je určitě naše role. A mám třeba pocit, že v tom Senátu se na tomhle shodneme, naprosto napříč mezi pedagogy i studenty a vlastně všichni lidé, nebo všichni ti, ať už pedagogové nebo studenti, kteří jsou v Senátu, tak si myslím, že ten cíl mají prostě podobný a to se mi líbí. Možná, když jsem začínal jako předseda Senátu, tak myslím, že to bylo náročnější, že tam prostě určité skupiny prostě byly a byly tam vyhraněné názory víc a můj osobní názor je, že v tomhle ten Senát teď se trošku víc jednotil a že prostě opravdu všem nám jde o tu fakultu, o to, aby to fungovalo dobře a myslím si, že tohle je třeba velký posun. Tak u nás není úplně jednoduchý sladit názory 24 osobností, že jo? Většinou ti lidé, co kandidují do toho Senátu, tak většinou mají nějaké názory, takže ty diskuze někdy bývají docela náročný, to si pamatuju za ty dlouhé roky, co jsem tam chodil. A sám musíš uznat, že se to trošku změnilo, ale tam je asi zásadní, že ty vlastně musíš pochopit, co jsou ty věci, které trápí tu druhou skupinu nebo ty ostatní lidi. Prostě, jak jsem to říkal, úplně jiné starosti. Bude mít člověk, který pracuje na Plzeňský, bude řešit úplně jiné věci, možná třeba i velmi praktické. A ta fakulta by na to měla reagovat. Něco úplně jiného bude prostě řešit klinik, který má na starosti výuku, péči o pacienty a tak dále. A pak třeba někdo, kdo je ze špičkového vědeckého týmu. Tak on tak odráží celkově tu pestrost té fakulty. Ta fakulta je strašně pestrá a je to prostě něco, co je jako je to. A můj osobní názor je, že ty skupiny se navzájem chápou, že vlastně se dokázali pochopit, což je jako hezký. Na druhou stranu i ten Senát, zase na druhou stranu je to nějaký jakoby bezpečnostní orgán ve smyslu toho, kdyby se tady začal dít nějaké jakoby nekalosti. Říkám, u nás naštěstí se nic takového neděje, ale když se člověk poučí prostě z jiných fakult nebo jiných vysokých škol, tak asi to je hrozně důležitá vlastnost toho tělesa, jako že v případě, že by se dělaly šílené věci, tak do tohoto tělesa může vstoupit a docela. Takhle musí. Já myslím, že to je jeho povinnost a hodně zásadní je třeba i role právě té ekonomické komise, takže v době, kdy se na fakultě jedná o tom, jestli budeme stavět multifunkční budovu, investice prostě za stovky milionů, tak tohle je třeba něco, kde ten Senát opravdu musí velmi intenzivně komunikovat s vedením fakulty. A i komunikuje. To je ty velké věci, to samozřejmě se musí se všichni shodnout, že to, aby jsme se nedostali do nějakých velikých problémů, což není úplně jednoduchý v současné době. Tak. Je to orgán, který se schází pravidelně, schází se ale vlastně mezi tím i v těch komisích, takže vlastně na tom plénu se probírají věci, které se předtím předjednaly v různých těch věcech a většinou, ale to jednání bývá většinou poměrně jako hezké nebo jako hladké, ale zažili jsme i senáty, které byly divoké, ale říkám, těch názorů těch lidí je strašně moc a když vlastně tam 24 lidí jako senátu a pak když tam ještě dostaneme děkan pro děkani, tak jako to jednání může být i bouřlivější, když jsou různá bouřlivá témata. Vzpomínáš nějaké bouřlivé téma? Jo, tak je úplně přesně na jedno konkrétní. Ale to myslím, že už se trochu vyladilo. Ne, zásadní je, a to je jako důležitý. Sice na jednu stranu je fajn, když jako vzájemně chápeme prostě potřeby těch třeba jednotlivých ústavů, klinik nebo třeba i studentů, ale samozřejmě ten Senát, tam ty rozdílné názory musí zaznívat. Jako od toho to prostě je, aby když mám odlišný názor, tak abych ho tam mohl jako bezpečně prezentovat a zároveň prostě ty lidi musí chápat i ty potřeby těch ostatních. Takže je zásadní, určitě je hezký to, že ten Senát funguje jednotně, nebo že tam vidím, že tam je prostě, že táhneme za jeden pro vás. To si myslím, že je důležité. A na druhou stranu ta pestrost těch názorů tam zaznívat jako musí a od toho ten Senát je senátem. A tohle, co se dokumentuje, dáváme zápis, případně pak některé věci projednáváme dále s vedením fakulty, s kolegiem děkana, s proděkany a tohle je jeden z těch úkolů Senátu. Co mě vždycky připadalo jako divný, a to musím, že do dneška mi to připadá jako taková jako dichotomie, že vlastně jako náš senát fakultní volí děkana fakulty
ale peníze mu nedává. Peníze mu dává rektorát. A pak tady máme ještě akademický senát celé univerzity. Můžeš se uvést do toho, že ono pro člověka, který to vidí zvenku, to vypadá tak trošku zvláštní. Tak ono to souvisí vůbec s celou tou samosprávou univerzity. Další věc je, že se třeba i liší univerzita od univerzity, jak třeba toto má nastavené, jak velké pravomoci mají ty jednotlivé univerzita fakulty. Karlova máme nastavený hodně jakoby fakultocentricky. Přesně tak. A upřímně se domnívám, že je to správně. Jsem o tom přesvědčen čím dál tím více a myslím si, že ty potřeby těch jednotlivých fakult se zase natolik liší, že kdybychom se snažili prostě naroubovat prostě to, co funguje, já nevím, na těch humanitních fakultách, na lékařské, tak si myslím, že by to prostě nefungovalo. Takže tohle si myslím, že je něco, co určitě... My jsme se bavili s doktorem Horáčkem, který by býval kvestorem univerzity. Já to vůbec nechápu, jak se někdo může poladit dohromady zájmy 5 lékařských fakult, 3 teologických fakult, matfizu, přírodovědy a dalších. Jako úplně často protichůdnýma. To musí být jako dost složitý. Já myslím, že jsme hodně koncentrovaný na ty fakulty. Já můžu uvést jeden konkrétní příklad. Jenom my se teď nějak bavíme o celoživotním vzdělávání v medicíně. A snažíme se prostě být v tom aktivní jako fakulta. Jako téma, to je hrozně dobrý, jenom to řeknu k té univerzitě. Měli jsme třeba na tohle téma setkání na univerzitě. A tam se ukázalo, že prostě to, co navrhuje univerzita, tak se dá použít možná na pedagogické fakultě, možná na humanitních fakultách, ale úplně dramaticky se to liší od toho, co potřebujeme na těch lékařských fakultách. Jako doklad to. A vztah mezi univerzitním senátem a fakultním senátem, může vám univerzitní senát něco přikázat, nebo jste subordinováni? Určitě, ba naopak, v některých věcech musíme konzultovat, třeba konkrétně s legislativní komisí Velkého senátu, když bychom chtěli upravit například náš jednací řád nebo některé z těch našich interních zásadních dokumentů, které na fakultě máme, tak toto musíme konzultovat s legislativní komisí Velkého senátu a musí řadu věcí schválit právě i pak následně celé plénum toho Velkého univerzitního senátu. Není to asi úplně o tom, že bychom všechno, co schválíme my na našem senátu, pak museli podstoupit Velkému senátu. Určitě tady řešíme nějaká lokální témata, ale jsou jasně definovány povinnosti naše a vychází to ze zákona o vysokých školách a tam pak máme povinnost věci předjednávat nebo jednat s Velkým senátem. Samozřejmě máme své zástupce i v tom Velkém senátu univerzitním, že máme tam 2 studenty, 2 učitele, tam probíhá komunikace a jako ty zprávy se sdílejí, že to zase velmi důležité mít pod kontrolou, co se odehrává na všech těch vrstvách. Ano. Ale jako říkám, mě vždycky přišlo legrační, že vlastně děkan se zpovídá vlastně a fakultnímu senátu, ale zároveň ale tady i rektor. A takže ten vztah je takový jako, že zvláštní. Máš naprostou pravdu. Mě třeba ještě zarazila jedna věc. Představa, že seš univerzitní senátor, jeden z těch 4 našich fakultů, tak jako jestli vlastně to prioritní, co hájíš, tak jsou zájmy celé univerzity. A nebo té fakulty, to musí být jako dost náročný, protože... Přesně. Ale tak doufám, že hájí hlavně zájmy naší fakulty. Ale třeba když si vezmeš jako věci, co jako s rozpočtem celé univerzity, ty parametry, teď se mění i parametry zase hodnocení vědy, jo, a jak hodnotit vědu a rozdělovat na podkladě toho peníze na fakulty s tak strašně rozdílným, jako že teologie, filozofie, medicína. A jako to musí být strašně náročné. Věřím tomu, že ty boje v tom univerzitním senátu, potom, když se nastavují ty parametry, tam pohneš 0,5% a lítají miliardy, jo, tak to musí být dost divoký. No, tady musím říct, že jsme udělali věc, za kterou jsem moc rád a konečně máme zástupce v ekonomické komisi Velkého senátu. No. Je to bývalý pan děkan Ondřej Hrušák a zároveň Karel Fischer, a což jsem moc rád, protože prostě s těmi čísly umí oba pracovat a opravdu ty zájmy tam nás jako je potřeba hájit. No, ale prostě jsme rádi, že akademický senát máme, protože je to moc důležitý. Jakože, pokud by to řízení bylo trošku jiné, tak jeho správní rada, univerzita má správní radu, že? Jo, ale jako my jako fakulta nemáme správní radu, je to tak. Máme náš akademický senát. Ty jsi říkal, že celoživotní vzdělávání, že to je další téma, který bychom mohli na chviličku otevřít, protože Milan se hodně věnuje celoživotnímu vzdělávání a tento sousloví mnoha lidem může znít taky velice liricky a bezobsažně. To máš pravdu. Věnuje se celoživotnímu vzdělávání. Vysvětlit, co to je, protože pro většinu lidí jako to je jako, když se věnuješ prostě zelenému háji. Jo, taková jako pomalu evropština, ale principiálně zjednodušeně. Situace je taková, že ty jako doktor dostuduješ, potřebuješ udělat atestaci, takže procházíš tím systémem toho specializačního vzdělávání. No a
vlastně pak teoreticky, když to hrozně přeženu, tak pokud nechceš být primář, přednosta nebo praktický lékař, který má bodové zvýhodnění od pojišťovny, tak už nemusíš otevřít knížku, nemusíš jít nikdy na žádný seminář. Což je dost strašidelný. Je. A další věc je, která je v tomhle zásadní, když se podíváš na postgraduální vzdělávání nebo na vzdělávání jako lékařů, strašně často se to zaměňuje s marketingem farmaceutických firm. Takže jednoduše, když se jdeš podívat na jakoukoliv konferenci, kongres z jakéhokoliv oboru, tak prostě tam otevírají témata, která jsou zajímavá pro firmy. To prostě, protože jsou často velkými sponzory, ať už těch kongresů nebo třeba i nějakých odpoledních vzdělávacích akcí. A ono se ukázalo, že je velikánský hlad mezi lékaři po nezávislém vzdělávání, kdy opravdu někdo bez toho, aniž by byl placený farmaceutickou firmou, ti řekne prostě, jak máš léčit zápal plic nebo jak máš léčit hypertenzi, aniž by zatím byl ten výrobce, který vyrábí to antihypertenzivum. A tohle je něco, v čem se v Čechách angažuje IPVZ, což je taková zvláštní zkratka, je to instituce, která vychází z nějaké minulosti, má svoji roli, nicméně prostě ty fakulty jsou určitě tím, že prostě ten absolvent je nějak spojený s tou fakultou. A navíc my máme to zázemí. Co nabídnout. Přesně tak. Tak to je možná zase informace pro naše studenty, že to je vlastně další směr, kterým se na fakultě chceme ubírat a Milan stojí v čele právě nového záměru toho celoživotního vzdělávání. Jsem se taky na to sousloví musel zvyknout, že to má obsah, protože jsem si myslel, že to takový jako, že objímající. Tak chystáme plno věcí. Tomu se možná budeme věnovat nějakým dalším díle, protože dvojka edu mně připadá, jako, že by mohla být jako velmi jako další rozměr té fakulty, kam půjdeme. A Milan stojí toho v čele. Ty jsi takový jako rychlej, ty jsi skokan takový. Jako, jo? Já se vlastně s tebou bavím o akademickém senátu a ty jsi vlastně říkám, ty jsi nikdy nebyl členem akademického senátu. Ty jsi byl vždycky jenom předseda akademického senátu. Já myslím, že se to změní v budoucnu. Milan se vlastně dostal do akademického senátu a rovnou se stal jeho předsedou. Stejně tak, když si vtrhnul sem domů, tak se rovnou stal přednostou kritiky, tak jsem zvědavý, co ještě jako všechno nám předvedeš, kam už vyskočíš. No, a nebo už jenom klesnout. Ale je třeba říct, že třeba za to celoživotní vzdělávání, to studenti možná už někde zaslechli, ale Milan, zase je to zase něco, co je jako časově ne úplně jako v pohodě. Ve svých 34 letech dostal cenu prezidenta lékařské komory za celoživotní vzdělávání, což mi přišlo úplně jako bizarní, a ty si ji zasloužíš. A tak rovnou řekni, že jsme tam tehdy vysmál a řekl, že to mám dostat 70, že jo. Ale ne, tam, to je úžasný. Tam se fakt podařilo a to si myslím, že jako důležitý v době covidu, kdy tady prostě každý říkal do médií úplně něco jiného. Ta široká veřejnost byla úplně zmatená z toho, co je realita, tak my jsme se zaměřili na vzdělávání doktorů. Prostě a fakt jsme jim předkousávali prostě studie, škoda, že se mám během toho covidu nepodařilo trošku víc dostat se i do těch hlavních médií, protože tam skutečně ten informační zmar občas byl jako hrozný. No. Ale ono to už nebylo podle mě řešitelný, protože prostě tam bylo vícero proudů a ta široká veřejnost byla už pak strašně zmatená z toho všeho. To už by jenom zhoršilo tu situaci. Proto jsme se rozhodli, že bude mnohem užitečnější fakt prostě předkousat praktikům, jakou máme evidenci, co víme o tom, jak mají ty pacienty léčit, jestli očkování pomáhá nebo nepomáhá, nebo zabíjí a tak. A to si myslím, že pak už mělo jako větší logiku. Skvěle. Děkujeme za tvůj čas. Pepo, já děkuju. A držíme palce našemu akademickému senátu tvé nové konce. Naším hostem byl doktor Milan Trojánek.